Ahoj, tady je Ražníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u unboxingu. Už ani nevím, kolikátej to je unboxing, budu to muset potom zjistit. A tentokrát tady mám opět balíček od The Gamecrafter a přišel mi před malou chvilku. A já už se na něj těším delší čas, protože tentokrát mi přišlo, že ta zásilka dlouho vázla na celní správě v Praze. Tak jsem si říkal, ono mi to přijde, Bůh ví kdy, tak jsem se od toho úplně odpoutal a dneska to teda došlo, tak to tu mám. A uvnitř mám nový balíček karet. Jaký to je, možná už někdo z vás tuší. A my se podíváme, jak to vyšlo, protože říkám to vždycky. Balíček, který mi přijde, je vlastně zkušební balíček, já si na něm musím vychytat chybky, takže je možné, že tam nějaká chybka bude. Zatím to tak nebylo, ale to neznamená, že se to nemůže nikdy stát. Můžeme něco ulítnout. A pak to můžu jednoduše opravit a jest. Takže to je zkušební vzoreček a tady máme ve zkušebním vzorečku. Já jsem si objednal teda tři rovno. Tři balíčky zlatého kartopádu, přátelé. Jedna. Dvě, tři. Tak a já tady tu krabičku dám pryč. Já jsem, a jsou krásně zabalený, takže se nepoškodí ani. Já jsem ten balíček a ten druhý objednal pro někoho, jako takový dáreček. No, tak se podíváme, jak to tu je. Teď, když na to koukám, tak mi přijde, že obrázek je trošičku moc vpravo, takže ho trošku šoupnu doleva, ale mě osobně to teda jako nevadí. Tak já to ukážu takhle nahoře, takže takhle máme krabičku. Takže mám pocit, že to takhle trošku šoupnu doleva, ale ono to dělá to, že ten obrázek je takový asymetrický, takže když jsem pak tam rovnal to logo, jsem říkal, přece ho nebudu rovnat tak, aby to dělalo dojem, že tak možná to jenom kousek šoupnu tak nějak doleva, ale no jo, no tak prostě tak to je. Tady máme logo všechny barvy života a tady je zadní strana a nevím, jestli vy to dobře vidíte, ale píše se tam: když jsme věrni sobě, pak nás nic nevyvede z míry. Lépe řečeno, pak ať se děje, co se děje, vždy máme tu správnou reakci. A to z jednoho velmi prostého důvodu. Naše reakce není tvořena okolnostmi, ale naším zdravým jádrem. Že to je vlastně nějaký malý návod k tomu, jak používat tyhle ty karty, nebo k čemu slouží víceméně. Protože to nejsou typicky vykládací karty. Tak, pak tady máme ještě jednu informaci. Taky to asi nevidíte, tak já se na to podívám pořádně. I když se zdá, že je nebezpečí zažehnáno, stále jsme těmi, kdo velí. Jednat impulzivně by mohlo být chybné. Všechno se může ještě zvrtnout. Moudré by bylo ptát se. A takže tak. A já už ty karty vytáhnu a uvidíme, jak to vychází na těch kartičkách. Na těch kartičkách to vychází dobře, tam to je zacentrovaný správně. Tak možná to je jenom v tom obalu, tak to je fajn, tak to budu mít méně práce. Tak to ještě předělám, ale to je věc jedný, dvou minutek. No, dobře, a takhle máme kartičky, to je jejich revers. A mě chodí dřív, než cokoliv otočím, vezmu tu vrchní kartu, protože karty u The Gamecrafter jsou řazeny náhodně, takže uvidíme, jaké je první poselství pro nás. A ještě jednou, moudré by bylo ptát se, protože jednak impulzivně by mohlo být chybné. Tak co máme vědět, jo? Je čas hořkosti. I ten je důležitý. Zdá se, že se nemáme něčemu vyhnout, no, že asi máme prožít tu hořkost a užít si ji, protože je to důležitý. Jinak bychom nevěděli, co je ta sladkost toho života. No a takhle jsou tvořeny vlastně všechny kartičky. Tak jdeme ještě, teď už to zamíchám.
Teď už to zamíchám a uvidíme nějaké jedno poselství tady pro vás. Třeba jste s tím prvním nebyli spokojeni. Možná se nám to poskládá do nějaký smysluplný řádky. Já ještě nevím, jak budu ty karty přesně využívat. Chodil mi je používat v zlatém kartopádu. Jo, ale kdo ví? Třeba tam budu používat různý karty, možná tyhle budu používat napříč pořadama. Ještě mi to všechno přijde. Já jsem nechal udělat tentokrát lesklý, hladký povrch těch karet, takže vidíte, že jsou takový jako hladionký. Ještě pět cítím z toho balíčku tu, jak je to nový. Jistota, stabilita. Finančně se ti bude vést dobře. Jaká byla tvoje otázka? Zeptej se znovu, anebo později, teď není ta pravá chvíle. Takže asi tady skutečně vykládáme jenom na zkoušku. otázka je, jaká byla tvoje otázka? Ta karta vlastně naznačuje, že jste se neptali na nic, no? Že to je jako takový... nebo většina z vás se na nic neptala, jo, v tomhle tom smyslu. Že teď jste tomu nevěnovali pozornost náležitou. Ale konec konců vést se vám má dobře, no tak to není tak úplně špatný. Dobře, zeptej se znovu, anebo později, tak zkusme si teď sformulovat nějakou otázku. Já nevím, jestli mám sformulovat za vás, nebo jak. A nechám to na vás. Určitě vám něco běží hlavou. A když ne, tak prostě ta karta není pro vás, jo? Tak a já si tady pro sebe taky něco se zeptám, ale jenom v tichosti. Tak já už jednu otázku mám. Chodí mi teď to, co jsem přesunul na vrch. Neboj se smrti. Služba druhému, to je velmi silná zkušenost. Pečovat o druhé, když už nemohou. Hvězdy se klaní tvé odvaze, statečnosti a laskavosti. Hvězdy vnímají tvou pokoru. Já musím říct, že moje otázka se toho netýkala, ale to, co tam vnímám, je, kam mě pozorností směřuje ta karta. Že vlastně směřuje zpátky jako do mého nitra. Protože tady mě hvězdy chválí za tu službu druhému. A to je něco, co si tam mám víc opečovávat uvnitř sebe. Jo, i tu svoji pokoru. A pak je úplně jedno, na co jsem se vlastně ptal. A nebo to tam hraje nějakou roli a teď jsem si to tím odčistil. Mně se mi líbí ta žilka, to zlata tady. Já jsem zvolil velmi jednoduchý design. Já jsem konec konců použil obrázek PFky na rok 2019. Prostě mi to tak v rychlosti přišlo, že mám udělat celou zlatou tu kartu, že to má být takhle. A hlavně ty poselství tady na těch kartách jsou poselství z věšteckých tyčinek, který jsem dlouho nevěděl, jak mám zpracovat. No a vlastně teď s tímhle zlatým kartopádem mám zpracovaný všechny svoje dosavadní kartářské nápady a teď už můžu tvořit vyloženě jako nové věci, úplně nový, a uvidím, jestli mi něco přijde nebo ne. Konec konců, teď už to mám tak, že ty karty tvořím jenom čistě pro sebe, protože nemůžu spoléhat na to, že směrnice Evropské unie projde nějakými změnami. A tak, jak jsem se ptal The Gamecrafteru, tak teď ještě 2 roky bude takový přechodný období, kdy se bude vlastně ujasňovat, jak to bude s tím evropským trhem. Takže i když oznámili, že s tím evropským trhem nepočítají, tak ještě 2 roky mám vlastně jako tvůrce k dobru. Tak uvidím. A minimálně můžu tvořit prostě jenom čistě pro sebe. No, tak takhle. Kartičky. Jakmile předělám tu krabičku, což bude ta věc tý minutky, než to nafotím, já si myslím, že po víkendu
a Bůh ví, kdy tohle to video publikuju, je další věc. No teď je 26. dubna, mohl bych to publikovat dneska večer, uvidím. A kdyby to tak bylo, tak po víkendu už budou určitě k dispozici ty karty na The Gamecraft, takže pokud by někdo z vás chtěl, může si je objednat. Tak jo, tak já jsem rád, že jsem vám mohl ukázat ty své nové kartičky. Poselství je tady hodně. Tak ať nám dobře slouží na tomhle YouTube kanálu. Mějte se krásně. Pa, pa. Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami, jsou k dostání na The Gamecrafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení.